Ty Vano, to si děláš srandu. Úplně kecá, lže. Co se to sakra děje? Zdravím všechny u novýho videa, dneska si přečteme další strašidelné SMS zprávy. Pokud budete chtít pokračování, tak sem hoďte like na tohle video, sdílejte ho, já to nebudu dál zdržovat a jdeme se bát. Táta píše, ano, je máma doma? Jinak předtím ona napsala, jestli obdržel její hlasovou zprávu. Ne, co bych měla dělat? Jsou tam ty muži pořád? Ano. OK, to začíná. Mlátí na vchodové dveře. Wow, OK. Jsou tam tak tři. Ví, že jsi doma? Nemyslím si. Ale mají pistole, tati. Jdi se schovat do podkroví. Hned teď. OK. Ty muži jakože se vloupají dovnitř asi? Jak to ví? Ale nehledají tebe. Co chtějí. To je jasný. To je zase určitě ten táta, prostě v něčem lítá nebo něco, nevím, a hledají ho, protože to by nevěděl, že prostě se tam vloupají, když jako je nezná, že jo, logicky. Takže asi ví nějak, o co jde. Aha. Že chtějí ty rodinný diamanty? Ty, co máš jako v sejfu, jsou v sejfu? Tati, jsou v baráku. Ježíš Maria. Teď se toho děje strašně moc najednou, já to nestíhám jakoby nějak pobírat, ale OK. Slyším je. To je v pohodě, zlato. Ne, není to v pohodě? Hledají ten sejf, nehledají tebe, takže buď jenom jako sticha potichu. Tati, já se bojím. Jseš podkroví? Ano. Dobře, poslouchej mě velmi pozorně. Tati, jdou nahoru po schodech. OK, to není dobrý. Nechápu, že ten táta je takový v pohodě, jako chtějí vám ukrást diamanty, ale jo, v pohodě, nic s tím nebudu dělat, nezavolám policii, nic, to je trošku divný. Vždycky se snažím u každého příběhu nějak přemýšlet už o tom, jak to dopadne, nebo co je ta zápletka a td. Ale tady zatím fakt jsem trochu zmatená. Přijde mi, že ten táta ví víc, než říká, než píše. Měla bych zavolat policii? Jo, měla. Tak to je divný, já to říkala, napsal, ne, nevolej. A ona, proč? Ne asi, proč? To mě co bude špatného, nebo ty diamanty on třeba ukrad a teď oni se snaží dostat zpátky, nebo já nevím, něco v tom prostě bude, ten táta v tom lítá nějak. Protože jestli tě najdou, ty policajti se jakoby objeví, prostě přijedou tam a budou tě držet jako rukojmího. To je trošku divná výmluva, mu to nežeru. Nevím jak vy, ale já ne. A potom by ti opravdu mohli ublížit. Máma píše, budu doma brzo jako s večeří. O můj bože, máma je skoro doma. Sakra. Co? Nic, to je v pohodě. Ví, kde jsi. Ví o těch mužích. Cože, co se to děje, lidi? Já už se začínám být čím dál tím víc zmatená. Já, cože? Já to nechápu. Já to nechápu, nelíbí se mi to, že to nechápu. Ví, jako ví o tom, cože? Zlato, musíš se soustředit. Nechci, aby ti ublížili. Jaký je kód k sejfu? Jak to, že ty nevíš? Jak to, že on to neví? Lidi, ne, já tomu nevěřím. Tati, jsem opravdu teď vystrašená. Myslím si, že mě hledají. Zlato, jenom poslouchej. Proč je taky v klidu? Všechno bude v pohodě. Jenom řekni tatínkovi ten kód. Já se vsadím, že někdo za něj píše. Bože, nebo něco takového. Já nevím, proč by on nevěděl ten kód od toho sejfu, když vyloženě je určitě ten sejf jeho, jako. O ne, tati. Už ji našli, ne? Jsou blízko u podkroví. Zůstaň v klidu, zlato. Chtějí jenom ten kód. Chtějí se dostat jenom do toho sejfu. Ne, to prostě, buď to fakt za něj někdo píše, nebo on je na jejich straně nějak. Co když mě najdou? Nechtějí ti ublížit. Tati, já umřu. Když mě budeš poslouchat, budeš v pořádku. Víš ten kód? Do sejfu? Ano. Jo, vím ho. Jaké je? Nebo ať prostě mu řekne ten kód. Nevíš to náhodou ty taky? Ne, asi lidi úplně kecá, lže, je to někdo jiný, nevím. Jo, jasně, jasný, určitě. Chci si být jako jistý tím, že ho ty víš. Ne, ne. Aby ti neublížili. Nebo aby jako si nepřišla k úrazu, nebo tak. Tati, oni přicházejí. Otevírají už podkroví. Zlato, můžeš mi zopakovat ten kód? Já fakt jako nevím. Pane bože, to je tak...
Tati, bojím se, jsou blízko, jak mu to pořád neříká, ne? Řekni mi ten kód. 0202, to je celkem easy kód, ale dobře. Mám ho. Tati, prosím, pojď mi pomoct. Přijď rychle. O můj bože, myslím si, že mě vidí. Tati, pomoc. Přesně, chtěl ten kód, teď ho má, dobrý. Máme tu holku. Dobrá práce. Tak teď jako nechápu, jestli fakt je to ten táta, nebo ne. Máš toho tátu? No, tak jsem to říkala, není to ten táta. Ježiši Maria, pane bože, OK. Vzal jsem ho asi před hodinou. Ty diamanty jsou v sejfu. Ta holka nám právě teď dala jako ten kód, nebo jakoby napsala nám ten kód. Ježiši, OK. Musíš si ale pospíšit. Ta máma je skoro doma. Našel jsem ten sejf, jak je ten kód? 0202. Jsme vevnitř. Vidíte ty diamanty? Máme je. Smažte si zprávy a vypadněte odtamtud. Rozumím, šéfe. Ach jo. A vymazuje konverzaci. Zlato, tohle je tatínek. Ublížili ti ty zlí muži? To je fakt špatný, lidi. A tím je konec, to si děláš srandu, wow. To se mi nelíbí, takovýhle příběhy, kdy vlastně to skončí fakt jako špatně. Jako zajímavý příběh, byl fakt jako napínavý, ale cože? Doufám, že jim nic neudělali, jo. Takhle, je to vymyšlený příběh, ale chápete, jako doufám, kdyby to pokračovalo dál, že jim nic neudělali. My si dáme ještě jeden příběh. Každopádně dneska zdravím Anet za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju. A pokud chceš i ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. OK, jdeme na druhý příběh. Udělal si to znova, co jsem udělal. OK, co to je, tohle ten obrázek, nevím teď. Proč je garáž otevřená? OK, tak je to garáž, dobře. Protože ty jsi ji nechal otevřenou. Znova jako. Zlato, já jsem nebyl doma celý den. Cože? Kde v baráku jsi? Nahoře? Co se děje? Teď mě děsíš. Někdo se musel vloupat dovnitř. A možná tam stále jsou. Děláš si ze mě srandu jenom. Slyším tě, jak jdeš nahoru po schodech. To nejsem já. Ježíši Maria. Vypadni odtamtud. Cože? Vypadni, nebo jdi pryč z toho baráku. A kam mám jako jít? Vylez jako z okna a běž k sousedům. OK, OK. Zavolám policii. OK, to se prohodilo hrozně rychle. Je moc pozdě na policii, Steve. Wow, takže už to někdo převzal. Cože? Vypadla jsi odtamtud? Ne. Tvoje manželka je právě tady. Steve volá. To típnul. Jako ten, co asi unes tu manželku. Budeme si jenom psát, Steve. Ježiš, to je creepy. Nemělo by to trvat tak dlouho. Neubližuj mojí ženě. Nebo mojí manželce. Neboj se, pořád dýchá. Ale jestli mi nedáš kód k sejfu, ty vado, to si děláš srandu. My dneska tady máme dva příběhy a je to o sejfu a já to ani neplánovala. Já prostě random si pustím nějaký tyhle ty příběhy, ale absolutně nevím, co tam v nich je. Tak to si děláš srandu, to nemohlo snad vyjít ani líp, tyjo, že zrovna dneska tady tyhle dva příběhy. Wow, OK. Nemůžu ti ale nic slíbit. Jestli se jí dotkneš, tak není žádný roh v tady tomhletom světě, kdyby si byl schopný se schovat. OK, nice. Kód, Steve. Ježiš, to je tak prostě úplně. Kód, Steve. Kdo jsi? Všechno, co potřebuješ vědět, je to, že nejsem trpělivý muž. To je nějaký blázen, OK. OK, OK, prosím, neubližují. Teď dal ten kód. 99364482. Přestaň plýtvat mým časem. To je ten kód, přísahám. Sejf je ve skříni. Vem si všechny peníze, které tam jsou. Chci ten kód k tomu druhému sejfu. Wow, OK. Je divný, že ví, že tam je druhý sejf. To je trošku zvláštní. Jaký další sejf? Nehraj si se mnou. Tady není další jako sejf. Ten, který je v tvý kanceláři. Který máš nějak jako schovaný nebo utěsněný.
pod podlahou asi, nebo pod dlaždicí. To je divný, že o tom ví. Ke kterýmu jenom ty víš ten kód. Jak o tom jako víš? Sakra, mám dost čekání. Takový můj myšlenkový proces, jak nad tím já teď přemýšlím, je to, že si myslím, že je to někdo, koho on zná, nějaký jeho třeba kamarád a ví o tom, že tam je ten safe dole. Ježiš, ok, když poslala teda tu manželku, je to takový dost, ok. Máš 3 sekundy. Necahej na ní, já tě najdu a zabiju tě. 3, 2, 0, 2, 12, 97. Cože? Ahoj zlato, uvěřil tomu? Co se to sakra děje? Já myslím, že to bude normální nějaká nebo normální loupež a prostě co? Prosím, pustí. Je všechno, na čem mi záleží. Lháři, tak proč jsi podváděl všechny ty roky? Prosím tě, hlavně jako neubližuj. Ok, tady tohle, co teď napsal, že jako jí podváděl, to bych asi teď jako by chápala celkem, ale jakože nevím. A, aha, dobře, mu to vymazali. Omlouvám se. Nechtěla jsem nikdy, asi teď píše ona, přepokládám, nechtěla jsem tohle nikdy udělat. Cože? Nebo aha, tak on to píše, já myslela, že už to převzala ta jako manželka jeho. Ok, tak asi ne, takže nechtěl jsem tohle nikdy udělat. On co? Tvoje manželka je pryč. Loučí se s ním, ahoj Steve. Já furt nevím teda, nebo píše to ta manželka? Já nevím teď, fakt jsem teď z toho zmatená. Ty jsi ji zabil? Otevřel si ten safe? Ty mu píše. Jop. Aha, tak asi ta manželka teda to tam není, tak to psal asi on teda. Je tady víc diamantů, než jsem si myslel. Nebo než jsme si mysleli. A... Tak teď úplně, cože, teď se mi normálně... Wow, zase úplně změna, cože? A tvůj manžel? Takže ona to psala celou dobu jako ona? Napsala, že to sežral, že úplně... tomu uvěřil. Tak to jsem nečekala. Teď dvakrát tohleto takovýhle šoky, což je úplně... A teď si myslíš, že jsem mrtvá. Můžeme jít kamkoliv, teď chceme, jako. A začít nový společný život. Nebojíš se, že nás najde? Podváděl tě. Nikdy tě nemiloval. Tak proč by tě hledal? On napsal ještě miluju tě a ona píše po dnešku nejsem si jistá, že někdy mě... A to vymazala? Taky tě miluju. Nikdy se neschováš, najdu tě, napsal ten Steve. A to je konec, to bylo hodně zajímavý, wow. Napište mi dolů do komentářů, jestli jste byli šokovaný jako já, protože já určitě jo. Ok lidi, děkuji, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase příště.